Także zdrowiam w naszą partię z Polda 3. Kolka ty 15 parę, ja sam jeszcze w trojkę? Jaj, Boże mój! Ludia, tento Polda to jest seria, która jest słabszy sledowana, ale ma strasznie super divákov. Normálne minulý pár ma v tomto momente, čo je útorok dneska, pas 147 lajkov, čo není pas 155, a ja som tak natešený, že som to už musel natočiť, poďme na to. Na mieste minulosti v noci. A kde sme to skončili? Ja som to hral predčerom. A už som zabudel? Čo som mal spraviť? Počkaj, čo som mal spraviť? Dobrý večer, Zatím ne, ale pracuj. Ja som mal toho typka nachytať, čo? Ja som mal toho typka nejako, už neviem ako, ale nejak som mal nachytať. Toho hada, víš, na hřbitove. Tohto zvrda. Ja som ten zochor zobral. Ten zochor, a s tým to ide... Áno! Hej, rup! Rup. To je troll. A víko se posunulo. No ja som... To nemyslíš vážne, pán Kracove. To nemyslíš vážne toto. Pomlouvám se, madam, ale ty šperky si vezmu. Vy už je stejně potřebovat nebudete. To čo je za zlodeja toto? To je jaký cigán, pán Kracov? To čo... Hrobka. To čo dal? To čo si dal, pán Krac? To on tak si otvorí hrob, zoberie šperky a ide het? Kam sme sa dostali, ty vole? Poďme teraz na námestie za týmto typkom. Že, či nechceš perky náhodou? Počkaj. Dobrý večer. Zatím ne... Tak čo mám robiť? Na čo sú mi šperky? To niekomu musíme dať, nejakému tomuto, alebo ja neviem, kto chce šperky. Aha! Tak tomu říkám úlovek. Defraudant Adler, jestli sa nepletu. Jo, to je on. A vy ste co zač? Jsem jeho obhájce ex ofo a potřebuji s ním mluvit. Ex ofo. To ještě existuje? No jak chcete, já proti povídání nic nemám. Ale 2 metry od sebe a žádné předměty. To je samozřejmý. A jak se vám vůbec vede, seržante? To víte, člověk nepřijde tak často do styku s opravdovými revolucionáři. Mohu vám věřit, vaše ctihodnosti? Samozřejmě. Stojí to za starou bačkor. Za žolt mi dluží 3 měsíce. Děti zvou hlady. A já jen čekám, kdy mě kdo propíchne. Skutečně? Víte, já mám určitý návrh a jak vás tak poslouchám, mohl by vás zajímat. Jsem jedno ucho. Tento šperk může být váš. Výměnou za propuštění pana Adlera. Ctihodnosti, to přece nejde. Ale co by? Předtím bych vás samozřejmě udeřil. Abyste byl z obliga. Vážně? Tak mi ten šmuk ukažte. Šmuk? Dostaneš krespa pulu a jdeme. Moc pěkné. Takže teď bych prosil tu ránu a potom si pana Adlera klidně odveďte. S největší radostí. John Cena, a jdeš, bam! No kde je KO? To bylo slabé. Pan Adler? Přesně tak. A kdo račte být vy? Na tom teď nezáleží. Přišel jsem vás osvobodit. Skutečně? No je to fake. Ano, prank. Je to prank. Něco za to budu chtít. A co by to jako mělo být? Tady ne. Sejdeme se zhruba tak za půl hodinky u kostela svatého Jakuba. S vojákem je to domluvený. Dobře. Budu tam. Kam to mám jíst? No a moc mu teda nedali. Radši to s ním proberu. Ja u kostela, ďakujem. Tak ideme ku kostelu. A tu... Jaký frišky, Adler. Tak som tady. Tak to byla doba, vole. Pán som tady vystal důle. Jakže? Pomlouvám se teď tomu úkolu. Nechtěl jsem o tom mluvit před tím vojákem. No fajn, co to bude za fušku? Potřebuju, abyste jednomu důstojníkovi sebrali jistý dokument. Důstojník? To bude mít určitě zbraň. A čo? To nepochybně. No dobře, proč ne? Ale taky mi opatřete nějaký střílecí železo. Kde to provedem? Na hřbitově. A co se týká toho železa, to použijete jenom v nejnutnějším případě. Fajn, počkám tady. A koukejte sebou mrsknout. Musím co nejrychleji opustit Paříž. No ty buď rád, že jsem tě oslobodil. Tu máš železo. Dneska jsem si spravil... Pol litrový čajist, pretože
večer sa asi budem učiť na zajtrajšiu písomku, takže kávu snechám najneskorej. Karamel a ženšen. Bože môj. No, tu máš tieto gule. Nechceš? Tak čo chceš? Strelný prach chceš? A čo chceš ešte? Však ja už... Musím sehnať nejakou zbraň. Aha, takže zbraň. A tam dám tie gule. Nechoď. Dobre, tak skúsime nájsť nejakú tú zbraň. Neviem kde, ale nájdeme. U zberateľa bude podľa mňa nejaká... Nejaké skrinky, niečo... Ve skrini už... Nejaké, musíme nejakú zbraň. Takhle zakrvácený křeslo... To není samo sebou. Irma to nejspíš dostala. Viac im ako to všimlo, že je tam taký menší dvojzmysel. Aj keď neviem, jak by sa aj potrebovalo zakrvaviť aj túto operadlo, ale pohode. Ja som si to všimol až priedite, keď to hovoril, mi to vôbec nenapadlo, lebo hovoril takým vážnym tónom. Zasmál som sa teda. Nemáš tu nejakú zbraň niekde? Tuto musíme nejakú zbraň schovať v nejakom súde, alebo čo? To asi ne. Kde je tu nejaká zbraň, ty vole? Predskladíš, tu musí byť nejaká... Niekde tu musí byť nejaká zbraň. Tam nejdu. Čak tu boli zbraň, nie? Kde má nejakú spřežení? Ani koň nemajú vôbec zbraň. Tak na uličke. Ty nemenáš zbraň? Nechám. Mohli by ne zbraň. Ty vole, ja potrebujem nejakú túto stoličku zoberem. Kde to môže byť nejaká zbraň? Toto sa spýta, či nemá nejakú zbraň. Poď sem. Dobrý ve. Zatím ne... Fuck. Tak to kladivo toto. Joj, zas som sa zasekel, neviem kam mám ísť. Bez... Takhle za... Prázdny pokoj. Prečo by bolo, keby toto celé bolo načas proste, že by ti tu tykali hodinky a ty by si nestíhal, lebo teraz fakt to by sa hodil nejaký čas, by to bola celkom prča. By som dobré nervy pri tom chytal. Le Clash Royale, ani tu nie je nič, ja neviem vôbec, ja nič neviem nájsť. No ľudia, ja som to už celé prešol. Celé všetko a ja vôbec čo? Však tu mám dve veci. To není to ani veľa, neviem nič proste, nič mi nesedí, nič nikde. No ja vôbec neviem, ja sa musím pozrieť, vôbec mi nič nezapína, ani kúsek, nič vôbec. V domie zberateľa zebere pistoli. To som presne hovoril. Ale kde je tu nejaká pištol? Ja som presne hovoril, že tu bude pištol. Však tu musí byť predsa, však kde je nemôže pištol ako tuto? Ale nepovieš mi kde, v tom návode? Že kde tu je... Ja som taký retard. Chodím tu, asi 5 krát som tu bol takto myškou. Na povšetkom, že tu bude tá zbraň, kde ide môže byť. A nič. Takže takto to presne dopadne, keď sme retard slepí, tak presne kvôli tomu si kúkam návod občas. A vždy to pekne poviem, lebo jeden divák písal, že ty dáš strich a potom, že aha, akože som niečo našiel. Za tým aha sa skrýva 10 minút hľadania, ty vole. No, zoberieme túto bambitku. To som ja slepý kripel. A strílelo sa z ní. Okej, dobre, to však tu ešte zakrvavené, to tu je zbraň, tak tu jasne, že to má byť zbraň, bože, ja som retard. Nasypať prach. Nasyp. A tam aj kulky. A máme hotovo. Nabil som bambitku. Konečne sa cítim trochu bezpečnej. Máme bambulku pekne. A zase máme prázdny inventár, to bude asi koniec už. Koniec tohto Paríža, to by sa hodilo. Tak poďme za tým typkom. Ja som si prečítal iba, že mám na zbraň u zberateľa. Nepovedali mi, kde ideme a uistili v tom, že uzberateľa mám hľadať. No, díky. Tu máš teraz zbraň a ísť na to. Tady je bambitka, je to takhle v pořádku? Jo, jdeme na to. Ej, akcia ide. Klídek, všechno klapne. No a nabi. Pozor, už přichází. Ruce vzhůru, parchante. Dobré. Jak ho skrútilo? Jak červa. Tak to bychom měli. To bylo nějaké moc easy toto. Tady to je. O. Zání na pana Hobse. Vemu ho k sobě, aby se s ním náhodou něco nestalo. Spí sladce, darebáku. Tu máš ty had hnusný. Nic dalšího, co by mě zajímalo, nemá. Radši odsaď rýchle zmizím, než sa probere. Parádička, dobre sme mu dali. Teraz dúfam, že nebudú žiadne problémy. Ideme za... sem na námestí. Dúfam, že žiadne problémy. Aha, hotovo. Dobrý veď. Zatím... Jakže zatím ne, tu mám, aha. Tak, a tady je ten papír. Áno.
Na, měníme budoucnost a přítomnost a současnost. Skutečně, je to on. Tak to jsme vyhráli. Taky si myslím. Mějte se hezky, musím odjet. Opravdu? Tak, šťastnou cestu. A jedete daleko? Kůsek! Ano, hodně daleko a už se nevrátím. Naschledanou a mějte se dobře. Výborně. Ten už mi nic zajímavého neřekne. Radši rychle prý. Doufám, že má ještě žádné habaďure. Máme prázdný inventár. Už by se nič nemalo stať, podle mě. Už by se žádná habaďura nemala stať. Prosím, už nič. Nikdo vnútri, pohodě, nikdo není dole. Tak paráda. Ideme na smak. Tak doufám, že to tentokrát bude bože, v pořádku. Bože, těším se. Prosím, už pohodě, všetko pohodě. Prosím, no. Ano. Vypadá to, že jsem tady správně. Aspoň, že tak, protože ta zatracená psí šňůra určitě selhala a stroj času tu nikde nevidím. A zase ho hledat, to bych se už asi zbláznil. Tak a teď kde jen najít Santusova a zatrhnout mu to vynalézání. Ovšem, že pro pátrače mých kvalit to nebude problém. Hotelů, kde bydlí ruská delegace, nebude zas tak moc. No ale máme problém. My ako sa dostaneme späť do súčasnosti? Teraz sme stále v minulosti ešte. A kam si odišiel pán Krácov? Teď som říkal, že to nic nebude. Jenže naši vědátoři se šli podívat do zábavního parku. Je to prej odsud jen 10 minut. Tak tam hned vyrazím. Správa to celé za mňa. Už jsem myslel, že mě v tomhle munduru zavřou do blázince. Ale jak vidím, tady se klidně ztratím. Tak toto je moc, tento klan. Toto je moc, co jsem dali. Zajímalo by mě, jestli má návštěvníky nalákat nebo odradit. Asi tak, já bych se mnohem nešel ani. Až mě zamrazil, ty vole. Toto čo je, Lilliput? Ináč, ale ten zvuk je strašný. Ten zvuk je strašně hnusný. A nechápem, jak sa chceme vrátiť do súčasnosti, lebo som v 96. A to je minulosť stále. Keď teraz Sancova presvedčíme, tak nemáme stroj času, lebo nemáme ten psí obojak, čo to bolo. Poď ty. Dobrý deň. Dobrej. Kam sa cpete? Kam? Chci sa svést. Koukejte zmizeť! Ste moc veľkej a ešte nám tyhle bude podávate. No, dovolte, co pak sem nejakej uličník. Už sem vám říkal, že ste veľkej. No a vy zase malej. Co má bejt? Tak to jste nemusel. Posmívat se mi kvůli vejšce. To by mě ani nenapadlo. Jenom vám říkám, že se trochu projedu a nic s tím neudělám. Keci! Každej se mi kvůli vejšce směje. Lula parky v hajzlu a koho chce ředitel vyhodit? No samozřejmě kriplej trpaslíka. Kriplej! Tak to je mi líto. Na vaše líto vám kašlu. Sakra, vy snad máte z té výšky komplex. Ty to vypadáte jako fajn chlap. A já vám slibuju, že vás ředitel nevyhodí, jakože se Pankrác jmenuju. A jak to chcete udělat? To nechte na mě. Pankrác, ví. Sere má ten zvuk, já to... Nemůžu jít pryč, počkej, dokecáme. Docela nuda, co? No, takhle dopoledne bývá vždycky. To víte, děti jsou ve škole a kdo by se mi nepochodil. A odpoledne je to teda lepší? No určitě, odpoledne tady někdy stojí fronty. To víte, labutě, to už je nějaká atrakce. Tak to hej. No, když myslíte, půjdu si to tady projít a třeba ještě přijdu. Kam se dostal toto, čo je za debilný zvuk? Jak to máme preč, hudba? Lebo toto bylo... Ne, hudba to není. To budou zvuky. Ne! Tak hlasy? Fúr je tam ten zvuk. Všetko som dal preč. A fúr to tam je. Tak to, tak bohužiaľ ľudia. Všetko som stiahol a fúr je tam ten debilný zvuk pozadí. Bohužiaľ musíme si to pretrpieť. Dobrý deň, slečno. Víte, sem tady poprvé, mohla byste mi něco doporučit? Samozřejmě, pane. Obzvlášť žádaná je atrakce číslo 5. Zámek Hrůzy, který patří k největším na kontinentě. Rovněž bych si dovolila doporučit atrakci 47. Velké ruské kolo, větší mají jen v Prátru. Ruské kolo? Nikdy. Ale... Promiňte, nevěděla jsem, že máte něco proti ruským kolům.
Nic se nestalo, slečno, ale co se týče Rusů, jsem krajně opatrný, mám trpký životní zkušenosti. Pak bych si tedy dovolila nabídnout atrakci 23, cestu na Mars, spojená americko-ruská expedice. Tak to taky není nic pro mě, ale nevadí. Moc vám děkuju a já už si něco najdu, nashledanou. Bude to o čem rozhovor? No, pomeňte to prehľadať, možno nájdeme toho Santusova. Vy jste ho teda buďte! Ale hej! Snad se toho tolik nestalo. Bro, ty si drzý. Klaun. Klaun, ďakujem. Skúsime ísť ďalej. Ty vole, teda... To čo je? Dobrý den. Človiče, nechte mě bejt. Jsem unavenej, hladovej a krajně vzteklej. Koukejte zmizet. Dobře, už jdu. To čo sú za ľudí, takí nepríjemní ľudia? Přece ten metr neseberu přímo před ním. Pankrát, nestalo by se to prvýkrát. Haló, je tam někdo? Můžu dál? Koukejte vypadnout, tam nemáte co dělat. Ty radšej spí. Tak promiňte, to jsem nevěděl. No, není tam zákaz, tak jsem nevěděl. Čo to může pobrať? A čo je to vůbec za město, ty vole? Tak, tomu říkám opravdu vkusná kašna. Tu zřejmě někdo navrhoval za trest. Je tam na dně stříkací pistole, ale nedošáhnu na ní. Však se ponor, načiť je pistole. Načiť je. Se stříkací pistolí. No pěkné, načiť to je. Bože, já už jsem odtiaľto ísť preč. Číslo 5, zámek hrůz. Strašné toto audio, já nevím, co spravím s tím zvukom. Ale zně to hnusně. Konečně, to je Santusov. Jak říká staré přísloví, někteří lidé se nikdy nemění a profesor k ním zřejmě patří. Zajímalo by mě, jak vypadal jako mimino. Když, to je jedno, hlavně jsem ho našel. Tak jisto. No to jsem zvedavý, teda čo tu stane. No pokecáme napřed s agentom. Dobrý den, mohl bych... Koukejte vypadnout a přestaňte nás obtěžovat, nebo uvidíte. Budu se nějak muset zbavit toho hromotluka. S silou to nepůjde, takže zkusím vymyslet nějakou lest. A nemusí být ani moc lstivá. Pán určitě moc rozumu nepobral. Jak mu dal? Dobrý den, mohl bych. Už jsem vám jednou říkal, abyste mě přestal obtěžovat. Ale jít zhed. Ještě teď říkat. Už jsem. No počka, pojďme sem. Tohle vypadá jako kancelář někoho odpovědného. Musím se chovat slušně a třeba i dobře pořídím. Tak toto je vážná hudba. Popolníček, klobučík. Pánkrát v oblečení z 18. storočia. Trezorek. V trezoru bývá spousta zajímavých věcí. Měl bych se do něj příležitostně podívat. Tak se pozri, pohodě. Trezor. Umyvadlo. Umyvadlo. Ďakujem. Pánkrát, si snomé, máš znalosti děcka v základné školy, to je výborné. Hasák. Přece sem jenom tak nevpadnu a něco neseberu. To by se mi nemuselo vyplatit. Však tento kamenný ksich se nepozerá. Přece sem jenom tak ne... Vybrat šuplík, nič, lápička, nič, toto si nemůžem dať. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste si také přišel stěžovat? Jo. Ne, proč? Myslel jsem, že patříte k těm dvěma pánům venku. Ten velký se hrozně rozčílil, že nemáme atrakce pro opravdové muže, že je to všechno jenom pro děti a chce, abych to nějak zařídil. Řekněte, je to normální? Každej jsme nějakej. A proč vás to tak trápí? Protože jsem za to placen. Jsem ředitelem tohoto lunaparku. Tak to je chválihodná odpovědnost. Taky si myslím. A přijďte zase někdy. Rád si popovídám s inteligentním člověkem. Dobré pohoje, bratku. Přišel jsem se zeptat, jakou atrakci byste mi doporučil? Nechci se vás nějak dotknout, ale nic zajímavého nebo šokujícího jsem tady opravdu neviděl. Máte naprostou pravdu, pane, je to tak. Náš lunapark se nachází v hlubokém finančním útlu. Ajajaj. Opravdu, to je mi teda líto. Můžu nějak pomoct? Pokud nejste výstřední milionář, pak se obávám, že nikoliv. Tak to teda opravdu nejsem. Pracuji jako soukromý detektiv. Skutečně to je zajímavé. Ani moc ne. To byste mi mohl opravdu pomoci. Inteligentního člověka, jako jste vy, jistě napadne, že jediná cesta je propustit nějakého zaměstnance. Víte, říkám to nerad, ale ten trpaslík u labutí je
ideální kandidát. Je drzý a neplní si své povinnosti, ale abych ho mohl vyhodit, potřebuji důkaz. Neujal byste se toho? Ale proč ne? Jen se mi zdá, že jsem tady viděl mnohem horší případy ignorance a flákání. Skutečně? No, já proti němu v zásadě nic nemám. Stačí mi důkaz. Důkaz o lenosti jakéhokoliv zaměstnance. Samozřejmě, hned se do toho pustím. To už jaké věci tu riešime teraz, akože úplne od veci. Mimo hlavného deja proste, mi tu ide viac o zamestnancov. To čo je? Klasik? To nepôjde. Tá vietev je moc silná. Co nemyslíš vážne? Pakra, však máš holé vačky normálne. Ty si aký nubák? To... Vietev je silnejšie jak ty, tak skúsime tohto nejako... To ste zase vy! Ne, počkejte. Chtěl jsem se omluvit, že jsem na vás předtím tak vyjel. To víte, máma z práce. Pořád je něco rozbitý a honí mě kvůli tomu po celém parku. Tak to vám opravdu nezávidím. A to se staráte i o zámek Hrůzy? O ten hlavně. Je to 40 let starý. A naštěstí měli tolik rozumu, že to sestavili s centrálním panelem. Kdyby byla ovládaná každá figura zvlášť, tak už jsem nějaký pátek v blázince. To musí být hrozně složitý něco takovýho ovládat. Ani ne, jak říkám, centrální panel. Kdyby nebyl centrální, tak už je dávno po mně. A teď už mě prosím vás nejte na pokoji. Včera jsem to trochu přehnal a jsem utáhnej jako pes. Tak se klidně prospěte. Já bych to třeba vzal za vás. Aha. Repák, z toho nic nebude. Jednak to nejde a druhák si při tomhle rambajzu stejně nedá ustavit. Za sluchátka dám cokoliv. Zkusím je sehnat, zatím se mějte. Presne toto, to sa nedá usnúť proste, pri tomto hlukohnusnom. Sa nám trošku posťažoval. Mám niečo zohnať, som nepostrehol, že čo? Čo som tam mal zohnať? Ja som nepočul, čo mám zohnať, ja nerozumiem cez ten hluk ani, nečítal som, lebo som vyticiala čajové sáčky. Daj ma čapecka. Tak teraz čo mám ako? Čo to niečo musím pobrať? Niečo musím dať a nevím čo, no výborne. Skrína poistky? Aha. A stále mám prázdne ruky. Mám holé ruce normálne. Ja nič nemám. Tak čo mám ako teraz spraviť? Idem za týmto. Dobrý. Nič nového. Môžu si púčiť tady ten fotoaparát? Jindy mám samozrejme svý vybavení, ale... To plne chápu, pane, to plne chápu. Klidne si ho půjčte. Ďakujem. A ty zahradnický nůžky si môžu púčiť taky? Už to ide. A k čemu je budete potrebovať? No, to ještě netuším, ale určitě se k něčemu hodit budou. Hlavně ty věci v pořádku vraťte. Jak vždy. To už kradne takto oka, to ještě hasák. Pane řediteli, vám teče umyvadlo. To by mohl být malér. Skutečně? Já to údržbáře asi roztrhnu. Není třeba, nářadí tu je, hned to spravím. To je od vás velmi laskavé. Moc vám děkuji. Není záč a hasák si nechám jako suvenír. A nič, v pohodě. Tak pán Krác vie ako na to. Trezor. Nemôžem si povedať, to čo je v trezore, ale isté, že keď vám to pomôže, prečo nie? Máme základ, urobíme si túto vietev. Výborne. Strich sem vietev, třeba bych se mohl niekde zamaskovať. Jak sa chceš zamaskovať teraz? S vetvičkou, to je úplne... Čiže nebude ani vidno, pán Krácové. No, teraz zavrame metr. Tak odfotíme, jak sa fláka. Nemôžeme odfotiť, jak sa fláka? Čo teraz môžeme spraviť? To ne, ale toto môžeme si takto. Presne tak. Sebral som stříkací pistoli. Třeba bych mohl vytrestať toho nerudného udržbáře. Aha, to si tomu dal, pán Krácové, udržbáře. Ktorý poslal umývadlo, áno. Čo môžeme teraz... Aha, ja toto je udržbář. Jaj, tento je údržbář. Nevypadá, že by měl smysl pro humor. Radši to dělat nebudu. Ale no, tak já už jsem natěšil. No, škoda, počkej, koho můžeme postříkat? Nikoho? Aha, postříkat Amplion, aha. Ano. Tak. A konečně je ticho. Ano. Nevypadá to, že by to někomu vadilo. Jaj, bože. Ďakujem, pán. Ty si pán. Ešte poistky.
Ne, to je všetko, dobré. Už se počujem, aha. Nějak to nejde, co? A co byste dělal na mém místě, když jste tak chytrý? A česi jak? Masivní propagaci a reklamu, to bych dělal. Všechny ampiony jsou rozbité. Ale možná bych mohla na A zaspívat, co říkáte? To mě ani ve snu nenapadlo, i když... Tedy, já jsem říct, že s tím amplionem zkusím něco udělat. Já teda se jakože opravíš a budeš za pána, hej? Či jako? Tak, a je klid. A... To na čo by som si něco robil ináč? Počkat, čo s tím jako? Prázdná zbraň? Tak jako, na čo budeme něco robit s tím? Kašleme na to a jdeme za tímto. A hele, protiva konečně už... Aha! Co pak mu to kouká z kapsy? Čo mu to koukáš, krečok? Patkáň? Tohle budou náhradní pojistky a tady pouta. Radši se s ním nebudu seznamovat blíž. Iha, bereme metr. Výsuvné měřící pásmo. Paráda, pokrádneme, čo sa dá, odfotíme si ho. Odfotíme si ho, ano. To bude snímeček. Řekni sír, lumpe. Na! Usmej sa pekne. Paráda. Spáť v robote, no toto. A teraz môžeme ísť... Niečo s poistkami ešte vyvedieme. Tuto áno. Paráda. Tak. A poistka je na svém místě. Teď už by to mělo fungovat. Nie. Ne. Tak hotovo. Můžete začít s propagací. Vy jste to spravil. Vážně. Tak to moc děkuji. Není zač. To je v pohodě, čo mi dáš? Nikdy nedostanem, tak Nač jsem to robil? To nechápem. Já jakože, aby som iba uspal a dal to naspäť. Dobre, chápem. Ideme sa pochváliť. Dobrý deň. Tak to máš fotku, ne? Tak, už to nesu. To se budete divit. No. Jsi to podal z druhé strany, musí otočiť fotku. No tak to je skutečně nevídané. On mi tu v pracovní době tluče špačky. Tluče špačky? Počkej, jen tě vzbudím, dostaneš hodinovou výpověď, rošťáku. A já malem vyhodil toho poctivce od labutí. Moc vám děkuji, jsem vám dlužník. Nemáš zač. To nestálo za řeč. Chtěl bych vám, pane, učinit takovou nabídku. Mohl byste se projít po našem parku a informovat mě o zjištěných nedostatcích? No, nemám z toho radost, ale vlastně proč ne? Výborně. Vezměte si z mé zásuvky služební vysílačku a univerzální klíč od atrakcí. A vystupujte prosím inkognito. Moji zaměstnanci by se mohli přetvařovat a já chci, aby se chovali jako obyčejně. Vrhnu se na to hned, naschledanou. No paráda. To je sám? Aha. No potom to celá spraví za mňa. Ne, už rám do keľu. Tak ľudia, tu by som sekol, neviem ako ďaleko sme od konca, vôbec netuším. Ale jeden divák písal, že už nejaké dva party bude dokonca, tak ja neviem, či odtiaľ to sa chceme niekam pohnúť. Alebo ako, lebo nemám z toho pocit, že odtiaľ to by sme niekam išli. Ale možno po Lunoparku už zoberiem Santusova, toho zruším. Vrátime sa späť a vlastne už neviem, o čo išlo na začiatku. Vlastne celá podobie išlo o to, že Santusov chcel, aby sme zistili, či Rusáci niečo spravia. A my sme skončili v Egypte, či kde, šajem sme po poslednom svete, v praveku, len kvôli tomuto. A teraz sme Santusovi zakázať, aby začal vynaliezať ten stroj a my to asi ostaňme, alebo čo. Uvidíme, jak to skončí, sa strašne zvedaví. Toto si vôbec nepamätám, toto som aj tuším nehral. Ak sa vám páčilo, aký bez zvedačky a v nedelu si možno ďalší part. Majte pekne, ľudia sa aj Fifka Pankrál, co? Čus! Ve, ve, e, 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 e